V tomhle videu si povíme, kolik doopravdy YouTube vydělává. Já jsem tohle video začal už někdy v říjnu nebo v listopadu, ale bylo tam několik nejasností a lidi mi tam psali, že pár věcí je třeba trošku jinak. Takže jsem se rozhodl, že to natočím ještě znovu a pár věcí ještě ujasním. Já jsem se tak dlouho rozhodoval, že to natočím, až mě pstruh předběhl a ten se tomu docela podíval na zoubek a probral právě i takové ty věci, jako je merch, jakože trička, product placement ve videích a tak. Já se budu věnovat opravdu jenom těm reklamám z toho AdSense. V tom minulém videu jsem říkal, že za 1000 zhlídnutí máte 4,5 koruny. To jsem měl pravdu, ale zároveň i neměl. Já jsem totiž bral počet zhlídnutí z AdSense, který vám ukazuje počet zhlídnutí reklamy, ne počet zhlídnutí videa. No a někdy se vám ukáže ve videu, když teď beru video, který nemá 10 minut, v kterém není naházených víc reklam, tak někdy se vám ukáže reklama v 10. vteřině a někdy se vám ukáže i před začátkem videa. Jo, je to půl na půl. Teď jsem se díval na statistiky z doby předtím, než jsem do videí, které mají více jak 10 minut, vkládal více reklam. To znamená, že jsem teda měl jenom ty reklamy, co tam dává sám YouTube. A vycházelo to pokaždé kolem 7 korun za 1000 zhlídnutí videa. Což tak zhruba odpovídá, že máte 4,5 koruny za 1000 zhlídnutí reklamy a v každém druhém se vám ukážou ty reklamy dvě. Před začátkem a v 10. vteřině. Takže to tak odpovídá, že 4,5 koruny za zhlídnutí reklamy a 7 korun za zhlídnutí přímo u videa. To znamená, že YouTuber má za video, který má pod 10 minut, 7 korun za 1000 zhlídnutí. V tomto počtu je započítaný už i adblock a všecko. Taky mi někdo říkal, že s počtem odběratelů stoupá ta cena za tu reklamu. To vůbec není pravda. Zároveň ani ze sledovaností nestoupá cena za tu reklamu. Já mám pořád, jak jsem říkal, 4,5 koruny za 1000 zhlídnutí reklamy. To mám už třeba 2 roky, ať jsem měl 1000 odběratelů nebo 15 000, je to pořád stejný. Tam se to odvíjí spíš od věku těch lidí, co se na vás koukají. Jakože třeba když se na vás kouká děcko, tak ta reklama nemá takovou hodnotu, protože to děcko si ten produkt třeba nekoupí. Jo, ale u mě to bylo prostě pořád, ať jsem měl třeba 10 000 zhlídnutí za měsíc, anebo 400 000, nebo 600 000 jsem měl třeba, tak pořád to bylo 4,5 koruny za 1000 zhlídnutí reklamy. To znamená 7 korun za 1000 zhlídnutí videa. Když se potom budeme bavit o videích, které mají na 10 minut, tak tam je to složitější. Odpovídá to, že 4,5 koruny za 1000 zhlídnutí reklamy s tím, že nemůžete brát, že třeba člověk má ve videu 10 reklam, tak to je 10x 4,5 koruny. Protože zároveň několik lidí se na to video nedokouká do konce, nebo se podívá třeba jenom na začátek. Jo? Takže jak je to tak nějak jakoby, jak už to jsou ty videa na 10 minut, tak se to strašně těžko odhaduje. Takže struh se tomu povenoval nějak dostatečně, si myslím. A jediné, co vám můžu říct, je, že 4,5 koruny za 1000 zhlídnutí jedné reklamy, ale to, jestli to video vidělo 100 000 lidí až do konce a vidělo všech 10 reklam, anebo viděli jenom jednu reklamu, tak to už vám prostě nikdo nepoví a svým způsobem takhle si to nedohledatelný. Přístup tady k těm statistikám už má jenom ten samotný YouTuber přímo na tom Analytics. Jak jsem teďka v tom videu o bezkompresákách říkal, že budu každý měsíc sdělovat svoje příjmy z YouTube, tak teďka to bylo za tenhle den, jak jsem říkal, že v tom lednu to nevynáší, tak tam jsem měl nějakých 400 000 zhlídnutí a 2000 korun. A teďka v únoru to bylo 380 000 zhlídnutí a 3100 korun. Ještě mi tam kdo si psal, že mi to nevěří takový příjmy na moji sledovanost, že mám prostě malou sledovanost a tak velký příjmy. Takže vám sem hodím ještě screen z Analytics nebo přímo z AdSense. Jestli by zase někdo říkal, že Analytics nevěří. Takže přímo z AdSense, jakými tam přišly platby. Takže to bylo všechno z tohohle videa. Doufám, že jsem vám to nějakým způsobem osvětil, i když jsem vám nic moc neřekl, protože vlastně pokud člověk nahrává videa na 10 minut, tak prostě už je to strašně těžký určit. Co se týče toho, těch dalších věcí, těch prodejů triček, jo, náramky, product placement zase ve videích, tak to je zase věc, které se pověnoval Pstruh, takže se podívejte na jeho video, on to tam docela dobře vysvětluje. V dalším videu se podíváme na to, jak se na YouTube dá vydělávat legálně, co všechno k tomu potřebujete a tak dál, takže se můžete těšit.